Think about this. Přemýšlejte o tomto. Someone walks up to you. Někdo za vámi přijde. Says, can I share Christ with you? A zeptá se vás, můžu s vámi sdílet Krista? Share Christ with a lost person. Chce, sdílet Krista se ztraceným lost Person says, okay. A ten ztracený člověk řekne, dobře. so he goes, God loves you and has a wonderful plan for your life. A tak ten křesťan mu řekne, Bůh tě miluje a má úžasný plán pro tvůj život. Lost guy. What? A ten ztracený člověk si řekne, co? God loves me? Bůh mě miluje? That's wonderful. To je úžasné. I love me too. Protože já miluju sám sebe taky. And he is plan for my life. a on má úžasný plán pro můj život. I've got plans for my life. I já mám úžasný plán pro svůj život. Is? Vidíte, jak nebezpečné that, to je? What says to do. A není to vůbec to, co písmo říká, abychom dělali. I mean, imagine that painted on the side of Noah's ark. Představte si, kdyby tohle to bylo napsáno na, na straně Noemovy archy. God loves you and has a wonderful plan for your life. Bůh tě miluje a má nádherný plán pro tvůj život. Think about it. Přemýšlejte o so, Then the person says, well, first of all, do you know you're a sinner? A pak ten člověk řekne, víš, jestli víš, že jsi hříšníkem? If the person says yes, a když ten člověk řekne ano, then they go on to the next question. Tak potom jdou k další otázce. you need to understand something. Ale vy potřebujete rozumět. It means nothing if you say you're a sinner. Že, že, to neznamená vůbec nic, když někdo řekne, že je hříšník. The devil knows he's a sinner. Dábel ví, že je hříšník. The question is not do you know you're a sinner. Ta otázka není víš, že jsi hříšníkem. The question is this. Otázka je toto. Since you've heard the gospel. Když jsi slyšel evangelium. Has God so worked in your heart? Pracoval v...